Počkat, počkat, počkat. Tady vypadá, že máme cestu vzhůru, tak pojďme se podívat. Ahoj, tady je Roman, vítám vás u další epizody ze světa Ark Survival Evolved. Minulé jsem se věnoval schánění vajíček, používal jsem k tomu jak svého Viverna, Lightning Viverna Achlis, tak Argentavise Reu 2B. A vajíček už mám dost, ale chtěl bych si od nich dát pauzu, takže dneska si uděláme takový menší průzkum. Když letíte vysoko nad hlavami zvířat, tak jste docela v bezpečí, ale máte taky lehce jinou perspektivu. A proto ten průzkum bych tentokrát chtěl dělat s pomocí telakola, což znamená, že tady Reu si pro jistotu vezmu sebou jako zálohu, uložím je do kryopodu a konečně šaje druhého vezmu na projížďku tady po okolí, protože mapa Valguero je opravdu moc hezká. A chtěl bych tady vyrazit tady na White Cliffs a prohlídnout se je trochu zblízka od země, jak to vypadá, a možná také se na začátku podívat vlastně, jak si Telakola poradí nebo neporadí s Deinonychy, kterými se to tady jenom hemží. Nebezpečí, jako je Rex, Raptoři, ty dobře znám, ale Deinonychové versus Telakola, to je pro mě jedna velká neznámá. Tak uvidíme, jak to půjde. Jedna věc je, zajímá mě rychlost mého Telakola, který tedy je poměrně hodně, ale opravdu hodně naspeedovaný, a teď to vypadá, že nás tady něco začalo pronásledovat. Hlavně tedy vběhli jsme tomu do cesty, takže jsme ztratili dost krve. No a ještě jednou, zajímá mě, jak dobře dokáže se pohybovat můj Telakoleo. Chtělo by to nějakého Deinonycha na sebe nasadit a porovnat tu rychlost. Já se obávám, že budou rychlejší. Navzdory tomu, jak rychlý můj Telakoleo je. No. A teď už máme za sebou celou smečku a já bych řekl, že se jim lehce vzdaluju. Ano, je to tak. Takže to je příjemné zjištění, ale ten vzájemný rozdíl rychlostí nebyl až tak velký. Takže vypadá to, že Deinonychům dokážu utéct. Samozřejmě pokud by mě nenaháněli z více stran. No a druhá věc je, jak se jim dokáže můj Telakoleo bránit. No, to už nemusí být tak jednoznačné. Ano. Tak. A moje obvyklá metoda skákání, kdy toho protivníka nenechám, aby na mě udeřel zpříma. Jsou v smečce, takže jsou mnohem odolnější, dobře. Co se tohle týče, dostávám docela zabrat. Když se podíváte, tak ta stamina ubývá, ale můj Telakoleo je opravdu enormně zdatný, s enormní výdrží. Tak, a teď už uděláme přímý útok. Ano, možná, že tohle, když těch Deinonychů nebude příliš, by byla asi nejlepší obrana. Tak pojďme rovnou na akci. Ano, a 50. Netrvalo to moc dlouho a je prostě zprovozená ze světa. 20, to ani v podstatě nestačila pořádně natočit hlavou, jak to Deinonychové dělají, a byl její konec. Tak.
55. Dobře. A pojďme vyzkoušet souboj opravdu s celou smečkou. Jedna věc je, jestli mě Deinonychové dokáží přišpendlit. Zdá se, když jsem na Tylakoleovi, tak jim to nejde. A žádný z nich tedy ani neskočil, nepřichytil se na Tylakola samého, takže vypadá to, že přece jen je to příliš malý cíl na to, aby Deinonychové skočili, zakousli se a začali se věnovat tedy drásání a úbytku krve. Dobře, takže já bych řekl, že co se týče Deinonychů, tak můj Tylakoleo je docela bezpečí a že nám tady až tak příliš nehrozí velké nebezpečí, když tady budeme procházet oblasti, kde se tedy Deinonychové spawnují. No a když už jsem tady toho tolik vyřídil, tak pro jistotu si zaběhnu tady podívat na nějaké vajíčko. A co pak to tady máme? 50. No, tak to není příliš zajímavé. Chválně. No. Ano, dobře. Dokážu jim utéct tady nahoru a v klidu si tady vylízat rány a pokračovat v cestě. Zamířil jsem trochu víc na západní část, podívejte se, kde to je na mapě. A tady už se to jmenuje The Mall a je tady takováto krásná záležitost, kde v podstatě to vypadá, jako kdyby popraskala zem, něco z toho vylezlo a vylezl z toho takový krásný ostrůvek a je kolem dokola obehnaný vodou. Což vypadá opravdu velice, velice zajímavě. A když se podívám ještě trošičku tady z jiného úhlu, tak je vidět, že dost možná některá zvířata, která by spadla z té vrchní části, tak by padala asi na ten ostrov, ale jinak to vypadá na velice hezkou pozici, kde by mohlo být dobré si postavit základnu. Vypadá to, že přirozeně se tam snad žádní masožravci ani nevyskytují, alespoň žádné tedy nevidím. Takže tohle je velice zajímavá lokalita a jmenuje se tedy Mall. Musím říct, že mě velice zajímá, jestli Tylakoleo by dokázal lézt i po takto šikmé stěně. Myslím si, že ne, ale chtěl bych to vyzkoušet. Takže první úkol by byl, jestli vyšplhá... Ano, jestli vyšplhá aspoň tady na tuto plošinku a pak tedy... Já si myslím, že to nepůjde, ale kdyby se to povedlo, to by bylo opravdu kouzelné. Kdybych mohl prostě se dostat i na... No ale jak vidíte, tak opravdu to nejde. Ne. Škoda. Velká škoda. Tak kam tady zamířím? Asi zamířím na místo, kde nejsou takto skosené skály a vylezu to prostě starým dobrým způsobem, který Tylakoleové ovládají. Ajajaj, tak tady jsem proběhnul kolem takového krásného, úžasného kamenu a ono se ukázalo, že to je Chalk Golem. Tak s tím si moc zahrávat nechci. Doufám, že se mi povede vylézt tuhle skálu. Ano. Jdeme tam nahoru. A vypadá to, že tento golem už ztratil zájem, což jsem velice rád. A jsem taky velice zvědavý, co bude tady nahoře. Podívám se tedy, co to je za oblast stále. Ano, jsou to White Cliffs a jak vidíte, tak je to zase místo, kde se vyskytují hojně tedy
Alosauři, tady jednoho vidíme. A... Uj, a já bych byl velice zvědavý tady na tuhletu plošinku, protože z té se právě můžu pořádně rozhlédnout. Takže jak říkám, alosauři, a opět je to taková tady část, kde ty skály jsou prostě skosené a vytvářejí takové krásné hrany, na kterých jsou tyhle úžasné stromy. Vůbec tady na této mapě se mi ty stromy moc líbí, vypadá to velmi, velmi zajímavě. Přemýšlím, jestli je to součást toho nového biomu savany, protože takové spíše osamělé stojící, někdy i keřovité stromečky vypadají velice, velice zajímavě a připomíná mi to některé oblasti v Africe. A tady jsem se plynule už dostal na oblast, která je označená jako Skyguard, strážce nebe. A je tady opravdu hodně, hodně deinonychů a já se dívám, kudy bude nejlépe stoupat vzhůru a vypadá to, že snad bych to mohl zvládnout tímto směrem, pokud mě nebude nic rušit od lezení. Ovšem, jak vidíte, tak to není úplně jednoduché, tak možná, že tady úplně cesta vzhůru nevede. A co teď? Ano, tak nakonec se mi to povedlo. Tady na tuto horní plošinku a teď správně vybrat skálu, po které zase vyskáču se svým telakolem do těch ještě vyšších oblastí. A tady máme alosaura. Dobře. Necháme alosaura alosaurem, protože nás zajímá, co je tady nahoře. Tak vypadá to, že zde se nachází opravdu jenom takováto pláň. Sem tam vidím nějakého raptora. Uvidíme. Tak tady je takový krásný bílý rex, úroveň 20. Něco tady po mně jde a vypadá to, že zase golem. Zajímavé. Dobře. Jdeme dál. Zase prostá to pláň s alosaury, tak já si vystoupám ještě o něco výš, aby jsme viděli malinko, trochu víc do dálky, ale v podstatě nic zajímavého tady není. Jsou to docela rovné oblasti, možná třeba tady na tomto vrcholku by šlo postavit poměrně rozlehlou základnu a člověk by tedy byl poměrně blízko tady tomu okraji, ale nevidím tady zdroj vody a dost možná a ani těch zvířat, možná dalších zdrojů, resursů by tady nebylo. No tak povede se mi vylézt ještě výš. No, já si myslím, že tohle bude zajímavý logistický problém. A tak tady se mi to povedlo. A co dál? Zatím dobré. A co tady? Ano, lezu přímo do nebe. Ještě kousek. A jsem nahoře. A jsem na samém okraji mapy, takže tady už dál cesta nevede. Jsem tady aspoň rád za to, že je tady přece jen takový menší okraj, kde můžu lézt. A jak vidíte, tak ale můžu asi popolézt jenom o malý kousek. Co je na tom zajímavé, zkusím to takhle z dálky. Takže když se díváte z dálky, tak v podstatě to opravdu vypadá, že mapa pokračuje ještě dál, jsou tam další skaliska, ale když se přiblížíte tímto způsobem, tak už narazíte na tu neklamnou známku, že dál vás to prostě nepustí. Nepustí. Tak,
A jestli vidím dobře, tak asi to bude velice takové jednolité. Dobře, dál se moc nedostanu. Tak alespoň v tuhle chvíli se můžu podívat z této výšky a nejlépe tedy, když se skočím, tak podívat z této výšky nerušeně do dály nad celými White Cliffs a Skytgardem v podstatě také. Takže podívejte se, kolik je tady těch úrovní. Pravděpodobně tyhle skály, jak bychom si to ukázali nejlépe, že bych vzal do ruky zbraň, takhle se mi bude ukazovat. Takže tady tyhle skály zřejmě budou lemovat okraj mapy. Můžu se podívat tedy, kde jsem. Ano, jsem na samém okraji mapy. Takže ještě jednou, tady ty skály, řekl bych, že to bude prostě ten lem. A to všechno, co je zatím, to je opravdu jenom taková dekorace, která dokresluje celé to prostředí. Je to složené vlastně takový půlkruh a máme za tady opět takovou vrstvu, jedno patro, skály, další patro a těch pater je vlastně několik. Jeden, dva, tři, minimálně čtyři. Možná jsou tady ještě nějaká mezi patra. Ono těžko se to posoudí, protože ten terén je takovej členitý. Tak, dobře. Já si myslím, že tohle je docela působivý pohled. Ovšem, teď mi došlo, a jak já se vlastně dostanu dolů, protože tahle výška je přece jen už docela dost velká. Ajajajaj. No, možná jsem to malinko přenal. No, nakonec to nebylo tak drastické. Výborně, můžu se napít. Ale měl jsem přece jen dost nahnáno, protože podívejte, přece jen je to pořádná vejčka. A než nám ještě tedy nastane ten soumrak, pomalinkou se to blíží, tak si můžeme prohlédnout tady to další patro. Opět je to takové holé, sem tam nějaký drobný porost, sem tam nějaký kámen. A těch zvířat tady taky není úplně příliš mnoho. Ovšem, čeho je tady mnoho, jsou golemové. Podívejte se na to. Ano, to jsou oni. Chtěl jsem si udělat jako správný turista fotku, ale možná to nebyl úplně nejlepší nápad. Dostal jsem se do samého rohu mapy. Přesně tady jsem, kde je ta modrá šipka a podívejte se, co je tady za oblast. Kolik je tady toho kovu, takže tady si člověk, který bude potřebovat získat kov, opravdu užije. A nejenom kov, je tady i obsidián a cestou jsem, myslím, někde zahlédl i nějaké krystaly, takže tahle oblast opravdu stojí za to. Akorát je tady hodně vysoko a pokud se sem budete chtít dostat, tak pravděpodobně nejlepší to bude za pomoci letce. Ostatně většina lidí těží kov se svým kveclem a se svým ankylosaurem, který právě je nesen tímto obřím. O, podívejte se na to. Tady ta mlha. Hezké, hezké. Tak, my proběhneme kolem. A podívejte se, na co jsem tady narazil. Krásně nám svítá a já jsem tady v oblasti, která je nazvaná Forgotten City, zapomenuté město. A samozřejmě to si nemůžeme odpustit, aby jsme takovouhle nádheru neprozkoumali. A teď otázka. Kudy nejlépe? Vypadá to, že jedna z možných cest je někde tamhle dolů,
a pak se jde sem vzhůru, ale taky to možná pokračuje dál, tak já jsem přišel zrovna někde v polovině, budiš, tak pojďme na ten průzkum zapomenutého města. Jsou tady prostě ruiny, rozvaliny, vypadají docela hezky, ano, funkční. Bylo by hezké, kdyby na takových místech se dalo stavět. To jsem si vždycky říkal, proč někde neudělají takové město, kde přímo budou základny, na kterých můžete stavět, kde bude třeba kus chybějící zdi, kterou můžete postavit, dostavět, nebo dát okno do okenního rámu. Ale bohužel obávám se, že to nebude tento případ. Viděl jsem už několik videí na podobné místo, jak se dostali, a bohužel moc stavět tam nešlo. Tak já jsem si dal, aby se můj Tylakoleo pohyboval velmi rychle. Tak. A asi tady vyřídím tyhle ty raptory, protože to je nepříjemná cházka, která mě může srazit z mého Tylakolea a potrápit mě. Byť mám tady teď velice dobré brnění, to oblečení stojí za to, ale nemám rád, když mi může něco takového skočit na záda. Takže koukněte na to. Tak Tylakoleo tudy rozhodně neprojde, ale vypadá to velmi, velmi zajímavě. Já si udělám nějaký ten snímeček. Tak o čem jsem to mluvil? No, kdyby tady to šlo jednoduše dostavět a že byste si prostě mohli pěkně žít v takovém původním prostředí, v původním obydlí. Tak a tady pro změnu vidím alosaury, kterých je všude samozřejmě víc než dost. Možná už alosauři vidí i mě. Tak co? Dobře. Pustím se do nich. Samozřejmě bude to taky stát něco mého života, respektive života Tylakolea, ale přece jen tohle je už Tylakoleo, který má něco za sebou a jak vidíte, tak je to vlastně první generace mých velice slušných Tylakoleů, které jsem kdysi ochočil. Počkat. Tady vypadá, že máme cestu vzhůru, tak pojďme se podívat. Takhle to vypadá. Takže teď jsme se dostali na hradby zapomenutého města, které vypadá, to jsou docela funkční. Máme odsud nádherný výhled. Nádherný výhled. A zdá se, že je možné tady po těch hradbách krásně se procházet. Koukněte na to. Aha. A tady je krásný kopeček, na něm stromeček a odsud zase výhled na druhou stranu. Jo. No, tak tohle místo je velice, velice hezké, to se mi líbí. A opravdu si říkám, že tady si udělat základnu by bylo docela hezké, kdyby to šlo tedy. Zdá se, že tady to nabízí možnost sejít někam níž, tak můžeme se tady podívat. Taková teráska krásná, ano. A pokračuje to dál. Opět schodištěm, další. A tady to zřejmě končí. Aha. Fajn. Ale jak říkám, ten výhled, ten je úžasný. Já tady odstraním tento keřostrom a tady máme další planinu, na které se nacházejí smečky deinonychů. Ano. Hezké. Tohle vypadá jako, že byly velké truhlíky. Možná.
Připomíná to samozřejmě některé ty části, které najdeme na Extinction. Dobře. Pojďme si prozkoumat zase nějakou jinou část tohoto města. A vrátil jsem se tady na místo, kde jsem začínal, kde jsem seskočil. A tady, jak to vypadá, je takový most. Občas je v něm díra. Sloupy, které ho lemují, jsou částečně popadané. Částečně ještě některé stojí. Někde jsou ty díry trošičku větší. A vypadá opravdu hezky, vypadá to hezky. A dostáváme se k další oblasti, kde nás vítá Gerboa. Děkuji ti. Tak, a tady napravo opět nějaké jenom pozůstatky, ruiny, dá se říct. A tady je ta část trošičku větší. Ano, možná by tady šlo něco postavit ve smyslu, že by se sem něco vešlo, no, ale co naděláte? Takže pokračuje to dál, máme tady vlastně další most a podívejte se, co tady je. Tady je opravdu velká, velká spousta krystalů a Gerboa tady něco říká, nevím, co říká, ale je poměrně hlasitý. Tak, takže dobrá lokalita na získávání krystalu. A co dál? Tak a tady je zase další, to jsem selek. Tady je další golem a já si myslím, že teď se vlastně dostanu na tu spodní část, kde tedy žijí Deinonychové. A loví tady alosauři, jak vidím. Tak. Já je navedu tady před další zvířata, aby mě tolik neobtěžovali. Vypadá to, že nikdo za mnou nejde. No a můžu se podívat asi na další oblast, kde bych mohl udělat ten průzkum. Tamhle zase Deinonychové, kde jsem mimochodem také sebral nějaká vajíčka. A tady vidím dvojitý modrý drop. Tak se podíváme, co tam je k dispozici. Naprosto nic zajímavého. Dva blueprinty na kovové části, které už v danou chvíli mám k dispozici. Tak asi jdeme na ty Deinonychy. Tak a kde je máme? Já jsem je viděl. A tamhle. Dobře. Oj, tady jich je víc. A 45-50. No, dobrá. Nože dobrá, je to místo, kde také bývají hnízda, ale v danou chvíli tady žádné hnízdo aktuálně nevidím. Tady, ale je prázdné. Ano, tak tady. Tady, tak tady není prázdné. Oh, 150. Oh. Já si poodběhnu kolem a ještě jednou se podívám. 150. Oh, tak to bylo výborné, že jsem se tady zastavil. Ty Deinonychové, se kterými jsem bojoval, ani jeden z nich 150 nebyl, ale evidentně se tady nějaká 150 v okolí musela pohybovat, protože mám vajíčko, mám druhou úroveň 150, to se to bude krásně potom líhnout. A pomaličku slézám o něco níž, abych se pokusil vylézt zase vzhůru. A za cíl jsem si dal tady tyto skály, které se tyčí úplně na obzoru. Doufám, že se mi tam povede bez problémů dostat. Mám výtečného nosiče, což je tento Tilakoleo a já si myslím, že to nebude takový velký problém, že nejtěžší bude případně vylézt tam nahoru. Tak kudy nahoru, kudy nahoru? Tady to vypadá, že je to příliš členité na to, aby to na jeden zátah Tilakoleo zvládnul. A tady vypadá, že tahle ta strana je
o něco rovnější a tady by to možná šlo. Tady by to možná šlo. Tak uvidíme. Ale tak. No, tady jsme na té straně. Oj! O. Ano. Podívejte, jak krásně stoupá. Hop. A jsme tady. Ještě kousíček. No. A. No to jsou nádherná místa. A kde to bude končit? Aha. Já jsem myslel, že jsem mnohem dál. A podívejte se. Ono to tady pokračuje ještě dál, takže ten konec mapy je ještě o notný kus posunutý, takže až tady, protože tyhle velké skály, to už je jenom to pozadí, ke kterému se určitě nebudu moc dostat. A tady dole opět, jsem tady stále na White Cliffs, vidíme, že se hýbají ty opeřené ocasy Deinonychů, takže další místo, tady je nějaké jezírko, to vypadá docela pěkně, tady popravdě řečeno, anebo horní jezírko, dolní jezírko, možná až tam bych se mohl dostat, pokud se mi to povede, pokud je možnost, tak tady už mi je horko, jungle, 35 stupňů, aha, dobře, uvidíme. A co tady? Nechytne se. Tak zkusím to ještě jednou. A nakonec se mi to povedlo a podívejte, jak vysoko nad těmi místy, kde je ten vnitřní prostor zalitý vodou, to jezero, jak vysoko jsem se dostal. Bylo to trošku náročné, povedlo se mi to až na čtvrtý pokus, protože ta hrana horní byla příliš ostrá. A je tady opravdu lépe vidět na to jezero. Můžeme si přijít trošičku blíž. Ano. O, co to je? Počkat. Stůj. Teď jsem se úplně lekl. To vypadá jako artefakt. Access and inventory artefakt. Oho. On je to artefakt a je tady Scorch Sword Skin. Artefakt od Destroyer. No tak to je úžasné. Tak počkat. Ne, nebudu ho brát, nechám ho. No to si udělám asi snímek, protože to jsem naprosto nečekal. Tady nahoře vysoko uznávám, teda bez toho, aniž bych měl tak dobrého tylakula, bych se sem asi nedostal. Je artefakt. Artefakt of the Destroyer, neboli artefakt ničitele. Takže artefakt mám už u sebe. To je on. A já jsem vlastně sem vyrazil, abych se lépe podíval tady na tento... Co to je? Je to jezírko? Rybník? Rybník to asi nebude. Tak to bude asi jezírko. Žádné detaily samozřejmě z této výšky nemůžeme poznat. A to, co bylo tady nahoře, teď je to v rohu, tak vypadá, že je mnohem menší vodní plocha, než se původně zdálo. A opět jsou tady takové desky, které postupně padají níž a níž. Tak a co my? Spadneme taky níž a níž? Já bych řekl, že asi nám nic jiného nezbyde. A já se aspoň budu snažit, aby to nebylo tolik, ale Tylakoleo zvládne až nerealisticky velkou
výšku. O, ano. Přesně takhle. O. Jsme živí, jsme zdraví, necháváme za sebou spoustu dejnonychů a dostávám se opravdu k té vodní ploše. Ha? Tak co, plave v tom něco? Támhle vidím možná Sabertooth Salmon je ve vodě. Další Sabertooth Salmon. Ale nic moc víc, zdá se, že tam nepřebývá, tak uděláme průzkum přímo tak, protože Tilacoleo je jeden z těch lepších plavců. Jsou tady taky malé rybičky, které můžou sloužit jako zdroj potravy, ale zdá se, že nic jiného se tady nic jiného se tady nenachází. Dobře. Tak to je voda a jak se to tady jmenuje? Je prostě a jednoduše jungle, neboli džungle. A neodolal jsem a přece jen jsem si řekl, že zkusím zdolat zase tuto skálu. Vypadá to trochu tady nepříjemně. Oj, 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 chyce, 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 oj, ne, ne, chyce, ne, oh. Tak vypadá to, že nás tady zachránil strom. A ta cesta, kterou jsem vybral, vypadala téměř, že bude ta správná, ale nepovedlo se. Takže nevím, jestli s Tilacoleem z této strany se mi vůbec tady podaří vlézt. Pokus druhý. Tak tady je taková výspa. Tak co? Povede se nám... Na. Hop. Ne. Uf. No. Tak tady v džungli je to velmi obtížně. Ne. Já myslím, že asi to budu muset vzdát, přece jen tohle je výšlap na cíli Tilacolea. Dáme to tady. Asi se mu nelíbilo, že jsem byl takový pesimista a nakonec Tilacoleo řekl, já ti ukážu, co dokážu. A jsme nahoře. Podívejte se. Jsme nahoře a jsme na opravdu samém kraji mapy. Jsme zde. Tady. Ono to vypadá, že ta šipka téměř je mimo tu mapu. Alespoň malinkým kouskem. A to bude asi ten nejzazší bod, kam se při dnešním průzkumu vydám. Protože potom už mě bude čekat jenom cesta zpět. Tady se můžu krásně podívat na to horní jezírko a můžu se také podívat, kde je vlastně má základna. Ano, velice daleko a skoro tam v podstatě nedohlédnu. Ano, tady někde, myslím, jestli se orientuju správně. Tak, teď v tom centru je někde má základna, která ovšem není vidět. Tak čeká mě cesta zpátky, možná ještě po cestě najdeme něco zajímavého. Každopádně ty nejvyšší body, ty jsme si téměř tady všechny prošli. Seskočil jsem dolů, dokonce se mi někde v dolní fázi seskoku podařilo chytit zase na skálu, takže jsem nemusel řešit žádné problémy s tím dopadem a tady můžeme naslouchat tomu, jak krásně šplouchá ta voda. A můžeme se podívat na samý okraj. Na samý okraj, kde je tento malý vodopád a zase to pokračuje
vodní plochou, která je umístěná o něco níž. Ale jak jsem říkal, já už v tuhle chvíli zamířím k domovu, opustím džungli, tu si nechám na průzkum spíše asi z větší výšky. Zrovna teď si musíš ulevit. A vrátím se zase tady na části, které... Oj! No, tak takhle jsem to úplně udělat nechtěl. Části, které patří k White Cliffs. O tento pohled jsem vás nechtěl ošidit. Podívejte se, blíží se tedy už noc. Brzy nastane soumrak a takhle krásně vypadá obloha ve Valgueru, když jste někde na skále. Poblíž vás se hýbou větve stromů a vy pohlížíte do odlesku slunce, které pomalinku zmizí pod obzorem. No a ještě mám jedinečnou příležitost proběhnout se tady kolem Alfa T-Rexe, který krásně v tom soumraku žhne. A samozřejmě proběhnu taky kolem těch alosaurů, nemám nejmenší zájem tady s nimi složitě bojovat. A možná, když se mi povede doběhnout včas tady k tomuto červenému dropu, tak se mi ho podaří získat. Pokud tedy po mé stopě v tuhle chvíli neběží zrovna ten Tech Raptor. A co pak tady máme? Ani nevím. Seberu to a jdu pryč. Už jsem na dohled základně a už vidím ten ocas mého Wyverna. A jsme doma. A to je konec dne, který byl nadmíru úspěšný. Jednak jsme prozkoumali velkou část White Cliffs, dostali jsme se na Skyguard a část džungle a podařilo se mi neplánovaně získat vajíčko úroveň 150, už druhé vejce této úrovně, za což jsem nesmírně rád. A jako bonus jsem získal také artefakt ničitele, Artifact of the Destroyer, za což taky jsem v podstatě rád, i když nevím, jestli mi k něčemu přímo bude, protože pokud vím, tak artefakty se mezi mapami přenášet nedají. A to bude pro tuhle epizodu všechno. Já doufám, že se vám líbila. Pokud ano, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, případně přihlašte se k odběru tohoto kanálu. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou.